dnešním díle adventního kalendáře se podíváme na přestupní bod Šelivského. Potkává se zde mnoho tramvajových linek, nachází se zde stanice metra a odjíždí odsud několik svazků autobusových linek mířících k jihu. A právě těm bych se dnes rád věnoval a pokusil se vás přesvědčit o smyslu jejich elektrizace. V případě požadavku na elektrizaci je vhodné natáhnout dráty minimálně na souboru ulic z Edenu na Želivského. Protiargumentem sice může být plánovaná tramvajová tangenta z Michle právě na Želivského, ale to je v nedohlednu. Takže bych plány na parciální trolejbusy v těchto místech nezatracoval. A kde ještě bych se za natažení drátů přimlouval? Směr Spořilov rozebírá jiné video, my se budeme věnovat směru Michle. Linky 124 a 139 se potkávají se 150 v zastávce Michelská, kde poté následuje společné stoupání k Vyskočilově ulici. Zde autobusy zdolávají nepříjemné 5,5% stoupání, navíc s občasným zastavováním a rozjížděním se v zastávce Hadovitá. Další místo vybízející k zavedení efektivnějšího pohonu je nemocnice Krč. Odsud až k zastávce Sulická stoupá další kopec, tentokrát téměř kilometr dlouhý s průměrným stoupáním okolo 4,5%. Linka 124 s námi již nepokračuje, zatímco z Kačerova vede stejnou trasou expresní 157. Pohybujeme se v místech, které budou po otevření metra D čekat změny linkového vedení, ty se ovšem minimálně v prvních fázích nebudou námi sledovaných linek týkat. Rovinku si moc dlouho neužijeme a mezi sídlištěm Hodka a poliklinikou, respektive nádražím Modřany, nalezneme další kopec, který měří 2,5 km a nachází se na něm třeba zastávka Družná, ze které se autobusy musí rozjíždět do 8,5% sklonu. A to není nic příjemného. Posouváme se dále po trase linky 150, kde nalezneme stoupání v koncovém úseku ke konečné zastávce na Beránku. Ale ani zde nejezdí tato linka sama. Od zmíněné Družné ji doplňuje 190 ze Smíchovského nádraží, u které bychom také našli potenciál na parciální zatrolování. Tak to bylo představení náročných úseků na těchto linkách. Pro jejich elektrizaci hovoří i třeba frekvence spojů. Na zmiňované zastávce Družná jezdí ve špičce každou minutu nějaký spoj. Kdybychom k tomu přidali ještě linky z Želivského na Spořilov, jedná se o jeden z největších, řekněme, souborů hodných k částečnému zatrolování. Stačí udělat pár úseků a dotkne se to mnoha linek, které mohou využít. A to jsme ani všechny linky dneska nezmínili. Na další se podíváme třeba při zejtřejším videu.